A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vendula Pizingerová. Vendula Pizingerová, někteří z vás ji možná pamatují jako Vendulu Svobodovou, ale to už je pryč. Nejen ty časy, ale i to jméno. Teďko šťastně vdaná, není to tak dlouho, že jo? Ano, měsíc. Měsíc. A nějakou zvlášť šťastně, jak jsem koukal. Jak to myslíte? No, jako, že to je tak jako v plný síle. Je to v plný síle. Plný síle. No, ale já jsem... Nedokázala představit, ale je to strašně fajn. Jo. Vy jste říkala co, že jste si to nedokázala představit? Nebo já, že si to nedokážu představit? No já jsem se docela hezky teďka vzadu popovídala s vaším synem. Opatrně. Tak ten váš manžel je o pár let mladší, že jo? To zhruba 16. 16, no. Jsem si přepočítával, kolik je klukovi, no. Ale... Nemějte strach, já jsem ne, strašně šťastný. Já ne, ale ona si nevěděl, že je v ohrožení. No, ale to nevěděl. No, ale tak podívejte, já jsem si tady udělal jenom takový přehled, protože na druhou stranu nutno říct, vy máte teda život nabitej, řekl bych, ne zrovna štěstí, ale na druhou stranu se tak jaksi obdivuhodně dokážete přesto dostat, protože myslím si, že leckdo by s tím měl problém uchovat si jako zdravou hlavu. To určitě, no. Já si myslím, že moje přátelé mě někdy přirovnávají k Fénixovi, no. Že vždycky jo. Z toho popela vylítnu, vstanu. No a jenom, tak já bych to jenom tak prolít, když to řeknu špatně, jak mě opravte. Tak 1995 teda, tak to byla svatba s Karlem Svobodou. To bylo štěstí. To bylo že? Fajn. Vy jste někde řekla, že Karel Svoboda bylo něco, jako co všechno jste chtěla vědět o muži a bála jste se zeptat. Že tak by se to dalo charakterizovat. No a tak byl to byla idol. Byla jsem mladá, samozřejmě. No. 96 se narodila dcera Klárka, která bohužel za 2 roky potom těžce onemocněla, následně pak zemřela. To byla vlastně velice těžký moment i v tom manželství s panem Svobodou. Určitě, určitě. V té době jste založila ten nadační fond? Ano. Co je do dneška? Ten se ale vede dobře, ne? Jo, tak Kapka naděje má dneska už vlastně 15 let a za sebou hodně šťastných počinů. A ta motivace tý... A ta motivace asi vyplynula trošku z té tragické situace, ne? Nebo... Určitě, ale já si myslím, že já jsem sklony k charitě měla trošičku vždycky. No. A první, kdy jsme pomáhali, byl vlastně projekt, který se jmenoval Most naděje na povodně v roce 1997 a potom vlastně i takový oslý můstek ke kapce naděje z tohoto názvu. Mm-hmm. A měla jsem za tu dobu pobytu v nemocnici, což bylo hodně dlouho, 2,5 roku, možnost pozorovat, co potřebují lékaři, rodiče, děti a vrhla jsem se do toho a chtěla jsem se tomu věnovat. A možná to taky bylo trošičku takové moje vyrovnání se s tou ranou osudu. S tou ranou osudu. 2005 se narodil syn Jakub, který teda je hrozně podobný tatínkovi podle mě, ale vám taky, ale tatínkovi hodně. No a 2007 přišla ta tragická smrt pana Karla Svobody a ještě vám zemřel otec, že jo? Otec, ano. A teďka vlastně už nemám ani maminku, no. Jako zní to hrozně, ale já si myslím, že to všechno patří do mý minulosti, kterou když dobře zpracujete, tak potom vždycky to světlo na tom konci tunelu je a žije se mi strašně dobře. Jo. Ne, tak ono to nelze minout, to je váš život, jo? Je to můj život a víte, vždycky, když se takhle všude vyprávělo o mém životě, tak mně to přišlo hrozně negativní, že je plný tragédií. Hmm. Já určitě jsem pro spoustu lidí příkladem, že jsem se dokázala s tím vyrovnat, protože mám asi silnou povahu, že jsem nikdy nesklouzla někam, odkud není návratu, ale... Někdy k tomu moc nechybělo. No, tak speciálně po smrti pana Svobody si myslím, jste byla vystavená poměrně tvrdýmu tlaku. Nejen zájmem těch bulvárních médií, které byly jako smyslu zbavený, ale i ty, co pak lidi v sobě mají, že vás osočovali a obviňovali, že jo, tak
Vy jste někde řekla, že některé věci z toho období si skoro nepamatujete, to muselo být obzvlášť krutý. No určitě, protože asi mozek můj má takovou vlastnost, že vytěsňuju ty věci. No. Nicméně od toho okamžiku uplynulo už hodně vody a i ta voda, která byla někdy kalná, se vyčistila. Pak jste měla v roce 2008 autonehodu, naštěstí ne nějak tragickou, ale z toho je právě vidět, že těch ran osudu bylo hodně. Ovšem začal nový vztah. Ano. Tam už se to začalo zlepšovat, že jo? 2009 byla svatba s Patrikem Aušem. My tady máme vaše svatební fotky. Tak jen tak pro pořádek, já to ani možná moc vidět nechci. Jo, ale jeho poznáte, ještě ne, bývalýho muže. No a teda ten byl, tak to je tady s Karlem Svobodou. No, pak je s Patrikem Aušem. Ten byl jenom o 6 let mladší. Čili skoro stejně starý. A 2012 byl rozvod s Patrikem Aušem. No a teďko máme září 2015. Josef Pizinger. On vypadá výborně. Vy taky a tady je mladý pan Svoboda, že? Ano. Podobnej tatínkovi. No a tak on je mladší o 15 let nebo o kolik, že jo? No, skoro 16, 15 a půl. 15 a půl, to berete na měsíce? Tak za 14 dní mu bude teprve 28, tak jako já se těším, až mu bude aspoň těch 28. Jo, to chápu. No. Abych taky si nepřipadla tak blbě, samozřejmě. No, za prvé a za druhý takový manžela je výhoda, že ho můžete ještě stihnout dovychovat malinko. Tak já jsem se snažila. Už vlastně já se s mým mužem znám asi zhruba 17 let. Počkejte. S kterým? No, s tím posledním. S tím posledním. Jo, takhle já jsem blbej. Já počítal, o kolik je mladší, ale to nehraje roli v tom, jak dlouho se znáte. Vy ho znáte od nějakého věku. No, přesně tak. Jo, jemu by klidně mohlo být 18, takže když ho znáte 17. Takže já jsem se snažila nějak pedagogicky působit už tenkrát. Jo, vy jste si ho odmala malinko obráběla. Aby jako... Pak když dospěl, tak jsem ho nechala trochu vydechnout. Jo, aby viděl, že to není žádná sláva a pak, no a tak... Pak jsme se náhodou potkali. No ale tak stejně, je to zajímavá zkušenost, dá se říct, že u vás 6 let mladší, 16 let mladší. Je tam nějaký nedostatek, co mají tyhle ty hošíci? Takový, co byste jako vy tak jako mohla... klasifikovat. Já si myslím, že to je asi případ od případu. Jo. To znamená, že můj druhý muž byl vlastně o 6 let mladší a byl daleko víc nedospělý než můj poslední muž. Můj poslední muž na mě působí někdy daleko vyrovnanějším, klidnějším dojmem než já. Já vím, ale můžou mít takový ještě z dětství nějaký maníry nebo něco, nemají? Jakože lítne do hraček najednou nebo... Ale to je perfektní, ne? Že s tím, Kubou může vlítnout do hraček, no. Koupí si Lego, složí ho a pak si můžou jezdit. Ne, že? Mě to, jestli vám to nevadí, no, to je... To, myslím... Já si myslím, že já jsem hravá, jo. Takže mi to naopak vyhovuje. No, že byste hravá, to je hezký, ale... na druhou stranu myslím si, že není moc žen, který by mohli tak kvalifikovaně tuhle otázku zodpovědět. Že si muži berou mladší ženy, no tak to je jako standard, že jo? Ale, no právě, proč no, to jako neobrátit? Ne, to já proti tomu nic nemám. To já proti tomu nic nemám. Říkám si, že tam můžou být nějaké věci, které neznáme. Je tam neskutečná víra, rvavost a je tam taky obrovská romantika. No to věřím. Což si myslím, že jakoby vy, pánové, už v pokročilejším věku trošku zanedbáváte. Jste mě hodila hned jako takhle. No na vás já jsem kmet, to je... Vy už jste léta neměla muže staršího, než jste vy, takže to si asi nemíte dobře. Že my to pak zanedbáváme. No, to, no já si myslím, že určitě. No ona nám trošku dojde energie taky, víte. A mě nemá dojít energie, když jsem už 16 let starší? Já jsem taky romantická. No vy se omlazujete těma mužema. Je trošku čapčická. A my když se zkusíme omladit, tak doma dostaneme VIX, jo? No, ale... že... Kdybyste chtěla romantiku, hele, tak podívejte, když jdete s takovým mužem se koupat nebo něco, on se svlíkne do plavek a vy si řeknete, romantika. No a když se svlíkne chlap mým věku do plavek, si řeknete, měl tak. bys
jít na ortopedii. Na internu se zastav taky. A... Tak tam skončíme jednou všichni, že jo, ale... Ne, že tam to není romantický, to je spíš no, soucitu už potom. Já si myslím, že muž ve vašich letech může dělat jakýkoliv sport a může vypadat fantasticky. No, že bych to dělal kvůli vám, jako že bych lítal na kole. Že bych lítal na kole. Ne, sám kvůli sobě, kvůli svýmu... A pak splavený s bušícím srdcem čekal, jak jsem dopadl. Sám kvůli sobě, kvůli svýmu zdraví, kvůli svýmu pocitu. Já mám výborný pocit. Tak v tom případě vám závidím. Ne, to já mám výborný pocit, ne, ale tak já se na to ptám, protože si říkám, že nemůže to být tak úplně všechno bez nějakých zvláštností. Je tam nějaký věkový rozdíl, tak někde se to projevovat musí. V dobrým to si umím představit, tak říkáte, romantika, tak. Ale musí tam být, já bych rád slyšel nějaký nedostatek těch mladíků. Tak tím pádem, že tam je ta dravost a hodně energie, tak je tam někdy výbušnost. Výbušnost, no to já jsem výbušný dobře pořád. Jo? Tak to zůstane, tak to se mi nepotěšil. No, výbušnej jsem pěkně. Ale to víte, bouchá starý granát, je to tak, jo. Není to jako čerstvá rachejtle, co máte vy, že jo, ale... A taky to není překvapivý, protože boucháte leta, nikdo si s to nic nedělá. Ale... Všichni udělají zase řveného, jako... No, ale tak výbušnost, jo, a co ještě tak? Neročkavost. To mám taky. Ježiši. Co ukazuje, že já mentálně jsem mladý, teda. Neročkavost. No, já tam nemůžu jako nic, jako... Nějaký výrazný nedostatek, ne? Mm-mm. No a teďko, vy si měníte vždycky ty jména? Neměním vždycky, ne. Teďko jste až změnila. Teďka jsem to změnila. Měnila. A co vás tomu vedlo? Já jsem se chtěla jmenovat po svém muži. Já si myslím, že to je automatický a normální. A když se vrátím k tomu, když jsem to podruhé neudělala, tak to bylo celý nějaký jako urychlený a myslím si, že to byl neuvážený, to pro mě byl neuvážený krok a tak to tak dopadlo samozřejmě. Takže já teďka jsem samozřejmě možná pošetile přesvědčena, že je všechno v pořádku. Proč pošetile? Připadám si někdy pošetile. Tak možná, kdybyste nebyla trochu pošetila, že byste neunesla, co jste unesla. To je pravda. A teď jsem se naložila zase o to víc. A máte na to nějaký recept, který můžete říct člověk, který se potkal s takovým sledem událostí jako vy? Co vám pomohlo nejvíc? Protože vy někde říkáte, že lidi říkají, že vás chápou, ale že to pochopit nejde vlastně, čemuž věřím. Já jsem se vždycky uchovala v sobě asi víru. Víru sama v sebe. A hodně mi drželo nad vodou to, že jsem pomáhala, nebo pomáhám pořád těm ostatním, a že jsem tady vlastně platná. A samozřejmě, že jsem v životě byla xkrát na dně. Nicméně, mě to vlastně... Ty další rány mě paradoxně posilovaly, protože vždycky po té ráně přišlo něco dobrýho. A vlastně já jsem si neskusila, jak to je v tom úplně normálním běžném životě, že si projdete jako kůžovou zahradou, ale to nemá nikdo z nás. To nemá nikdo, no ale tak to vaše je obzvlášť jaksi náročný, bych řekl, ta cesta. Ale vy jste přece, když po té tragédii s panem Svobodou, tak jste odjela do Řecka nebo kam byla jste pryč, jo? Myslím si, že je to zkušenost, s kterou se málo kdo setkal, protože ten zájem bulváru byl enormní. A na druhou stranu byla tam samozřejmě ten osobní atak na vás, že vy jste na to možná měla vinu, jaksi osobní a tak dále, tak to považuji za obzvlášť krutý a těžký. Je to krutý, jako vlastně vyrovnat se s tím, že vás někdo označuje vlastně za vraha, že jo? No. Je to, použila jsem teda hodně silný slovo teďka, ale tak to je a trvalo mi to dlouho se s tímhletím vyrovnat a potom vlastně těma dalšíma životníma zkušenostma a tou vírou sama v sebe jsem přišla na to, že musím mít ráda sama sebe a pokud má člověk čistý svědomí, tak to si myslí ostatní, vlastně mi začalo být téměř jedno. Vy navíc jste to měla vlastně těžký i v tom začátku, že jo, s tou známostí s panem Svobodou, pro vás to musel být úplně neznámý svět, ne? Show business. Byl to pro mě neznámý svět a já jsem hlavně byla 20letá holka s rovnátkama, která najednou koukala, co se děje. No. A vlastně jsem to netušila a hlavně jsem si myslela, že to moje štěstí a tu radost, to, že se máme rádi a že to je fajn, že se mu budou sdílet i ty ostatní, no, to jsem se trošku jako smletla. Jo, nezdíleli? Nezdíleli, no. Já jsem nevěděla, že na pana Svobodu stála fronta, že jo, která neměla konec. Vendula Pisingerová!